Takže to máme. Takže a teďka vlastně si dáme select a start. To je to samé, to si taky dáte na klávesnice. Takže select třeba dám, já nevím, 2, jo. Start dám 1. To je prostě na každýho. Dále, pak tu máme ovládání křížek, kolečko, čtverec. Takže si dáme 2 na numerický, takže musíte mít zaplou, jo, numlock. Po případě ten, kdo to neví. Protože jinak by se to projevovalo jako na šipky, takže by to nemělo žádný efekt. Tak, teďka to mám nastavený, jo, tady vidíte, že je to všechno nastavený, jo, pad 2, to je to samý, jo. Takže takhle je to nastavený, dáme použít, dáme OK. Tak. Tady máme potom nastavení audia, tady kdo chce, má třeba doma 7+1, ať si tam nastaví 7+1. Tak, další, co je tohle, že ano, to by taky zajímalo každýho, F0 drivers. Takže USB jsem chtěl dát. Takže to není pro nás důležitý je tady to pro nás. Tady je nastavení, takže tohle to je na virtuální disky, jo. Takže tam si musíte dát plugin, tady to. Ten ISO, to znamená, já už to mám tady předefinovaný, vidíte. Najít si vlastně cestu, dáme select, jo, najdeme si vlastně cestu, takže jak jste si vlastně stáhli tu složku danou, tak v tom máte rovnou tu hru, takže vy si dáte Gran Turismo 4 ISO, dáte OK, tak, teďka tady s tím už se nic nedělá, tohle to je čistě jenom plugin, pak je další. Tak, a teďka máme tady BIOSy, jo, tady máte vlastně nastavenou cestu, ale my to tady v té cestě nemáme. Takže musíme odškrtnout, že se použít výchozí nedá. Takže dáme procházet. BIOSy jsem si nahrál. Neboli uložil na ploše. Takže to musím... Plochu. Tady. Tady mám BIOS. Tak. Teďka, jaký BIOS se zvolí? No, já volím ten nejnovější BIOS z toho důvodu, kdyby tam byly nějaký problémy nebo takovýhle. Jo, to třeba myslím, že by se to sekalo, nebo tohle, tak je lepší zvolit nejnovější BIOS. Takže dáme dokončit. Tak, program se nám načet, všechno funguje v pohodě. K tomu nastavení. Ještě se vrátím k tomu obrazu a tady se na to podíváme. Tady je native. Jo, to znamená, že je to originální. Ale my originální nechceme, my chceme využívat naši grafickou kartu. Takže si dáme tady to, takže si to odškrtneme a přednastavíme Scarlink, to je prostě co nejlepší obraz té hře. Takže já nastavím rovnou 5, protože jsem to měl nebo 4 nebo 5, to je opravdu jedno. No. S tím, jak jsme to nastavovali, tak už to máme nastavený vlastně, takže teď už se to nastavovat nebude z začátku. Tak, tohle to je všechno nastavený teda. Nic už tady nastavovat nebudeme. Pak další, co musíme nastavit, tak je multi. To znamená více podpora toho procesoru. Pak se ještě koukneme na tu nastavení emulace, aby jsme viděli, jak co a jak je nastavenýho. Tady kolika vlastně snímků to bude, na kolik to vlastně pojede. To okno, nastavení teda obrazovky. Tak, že se vyjevítí a je to. Tak, takhle by to mělo vypadat. Dáme OK. Dáme zavést úplné. Jo, tady bacha. Ono to tady možná nebude nastavený. Jo, takže tady si to bude ještě muset udělat. Prostě, takže asi je lepší si to nastavit rovnou tady. Takže já si to musím najít tu cestu. Já to mám na ploše. Tady je ta hra.
Teďka to mám, takže teďka, když dám zavést úplně, tak už mi to nenapíše, ale rovnou mi to hodí vlastně do toho. Tak. Dáme přes celý, ještě to každý vidí, že to funguje. Je to jako na monitoru, prosím vás, není to, že bychom si tady hráli. Kdybych tady měl někde konzoli zaplou, jo, to ne. Tak. Ale to se odoukne. Jak jste si prostě nastavili ty klávesnici, tak podle toho musíte fungovat. No. Tak, teďka se to vytváří, že jo. Ten samozřejmě všechno musíte dát OK. By vás to jinak dál nepustilo. No. Pokud to trvá, než se to uloží. Jinak co se týče toho emulátoru, není špatný mít solid state disk. Jestli to někdo slyšel, tak jde o to, že je to velmi rychlej disk. A díky tomu, že je rychlej disk, tak vlastně dokáže velmi krásně přenášet všechno. Jo, takže to znamená, že ty data jsou mnohem rychlejší než na klasickém disku. Tady vidíte normálně arkádmu, všechno funguje parádně. Tak. Beru si nějaký auto, třeba Lotuse. Tak. Tak, máme OK. Tak. Ono se to syká díky tomu, že vlastně je to tím diskem, chvíle má, ale on by se to měl načíst do paměti a mělo by to být všechno v pohodě. Vlastně s tím člověk musí trošku pohrát prostě, s tím nastavením, jo. Tak. Já brzdím. Jo, jde to úplně bez problému, akorát já nestíhám ovládat všechno. Tak. Zvuk je velmi dobrý, kvalitní, já už musím zatáčet. Tak. Tady rozjedu, protože já to mám nadefinovaný, takže můžu i nahrávat vlastně. Tak. Jo, vidíte, úplně bez problémů to jde. Jestli chce někdo změnit pohled toho auta, může. Jo, takhle to vypadá. Můžete si dát i maximum. Jako záleží, kdo má grafickou kartu. Já říkám, mám 5870, ten, kdo má starší, bych asi nedoporučoval ten scaling nastavovat na tu 4, protože to pak už nestíhá ta hra. Jo, jde to úplně v klidu, on prostě než se to načte do té paměti, chvilku to trvá, ta trasa a všechno. Ze začátku vypadá, jo, bude se to sykat, no, jak vidíte, jak už se to nesyká, je to mají plynule. Jo, já se tady rozjedu klidně. No, jako, věřím, že to jde v pohodě úplně. Paráda. Jak říkám, jestli to někdo chce rychlejší, je tady ta možnost. Jo. Já to jenom schodím do menšího okna, malý moment. Tak, teďka vlastně tady máme. A nám to vlastně tady ukazuje. Jo. Jak, co se tam načetlo, takhle, takže to má 50
FPS, takže to má 50 snímků. Jak říkám, kdo chce, tak si ty snímky můžete přenastavit, anebo může zavést rychle. To by mělo prostě urychlit, takže by to mělo být víc snímků samozřejmě. A nebo nastavení v emulaci si to tady může člověk nastavit, já vám to ukážu kde. Jo, tady máte 100 snímků, 50, takže si tady můžete nastavit víc, tady seřízení Turba 200. Jo, to prostě záleží na vás. Jo, tady prostě je to úplně nejlepší, že je to takhle nastavený. Herní hack, ten se nedoporučuje moc, protože to jako můžou nastat chyby v těch hrách, takže to je všechno standardně. Oprava her. Některých her vlastně to může být. Já jsem teda hrál Burnouty a tam se to musí přenastavit. To pak bych zase udělal nové video. Takže já se s váma loučím. A ryby, že je to všechno, no. Kdo bude ještě něco chtít vidět. Jo, zvuk jsme si říkali, nastavení modulu, ovládače, to jsme si říkali. To tady je. Jak jsem to říkal, nastavení to mám. No. Kdyby vás něco zajímalo ještě, tak mi to buď napište na ten CZ Torrent, anebo rovnou už na to YouTube. Jak říkám, já jsem se s adminem tam nedomluvil, protože jemu tam něco vadilo. Já nemám čas prostě pod to video dávat nějaký info a takovýhle věci, když se jedná jenom o návod, což bylo teda pro mě docela směšný, že on to teda požadoval. Bohužel jsou nastaveny takhle pravidla u ně, takže aspoň na to YouTube jsem se to snažil dát. Takže doufám, že vám to pomůže a že se v tomto. Kdyby někdo hledal paměťové karty, tak jsou tady ještě. Jo, tady jsou prostě paměťové karty. Ty si můžete klidně vymazat normálně. On si udělá nový. Takže je to bez problému. A nebo dokonce kdo už používal ty karty vlastně. Takže já vám ukážu cestu, abyste si když tak mohli nahrát i nazpátek. Takže já to mám prostě tady, James, ano. Je to v dokumentu. Jo, a tady to máte, jo. Tady je memcars přímo. Jo, tady to na mě hezky svítí, krásně je to vidět. Jo, takže pro ty lidi, kteří to nevědí. Tady by správně měl být BIOS, ale jak říkám, já jsem si to prostě udělal takhle. Nastavil jsem si to ručně. Každý, kdo chce udělat si v tom pořádek, může si to přenastavit, ty BIOSy, může si je tam nakopírovat rovnou sem. Když mu vlastně uděláte instalátor, nainstaluje se všechno, vytvoří se takováhle složka v tom, těch dokumentech a ty BIOSy se tam můžou klidně nakopírovat. Záleží na každém. Jak říkám, funguje to bez problémů. Někdo se ptal na Tekena, na Gran Turismo 5, Gran Turismo 6. Já prostě uvidím, co jak bude možný. Ještě jsem se na to nekoukal, jestli je to možné to stáhnout nebo takhle. Takže se na to podívám. Tekena bych někde měl mít. Ten mě strašně bavil, ten opravdu to je nádherná grafika. Takže toho asi nahodím nazpátek, já už jsem ho tady nahazoval, měl to velký obdiv. Takže během dalšího týdne budu schopný to nahodit pro vás. Toho Tekena. Takže já se s váma loučím, tady to. A doufám, že zase budeme stahovat další, jako bude Tekken. A pak se domluvíme třeba na Crash Bandicoot, jestli někoho zajímá, nebo takovýhle hry. Je tady prostě vědět, že to funguje, takže naschle.